protože na Dukle uši posádka skákali hořící obránky, který tam byl dosažen svěděl. Takže originál Žižka se nedochoval, jinak další tanky, které jedou, tak jsou to tanky T-34 z Karoly ráže 85 mm, které nefilují, protože technici se zasypují také ukázky, která bude trochu jiná. Toto je například který byl velitelským tankem tankové brigády, která bojovala na východní frontě, ať už to byla Bílá Cerkev nebo Dukla, byl to i Kyjev a jeho velitel byl generál Janko, který později v dobách 68. roku spáchal sebevraždu. Takže blíží se legendární Žižka. Jak vidíte, i jeho kamufláž je trochu jiná, která byla přímo pro boj na stepích a těch rozlehlých pláních rozlehlých pláních východní fronty. Samozřejmě ta, která jede, je to těžký tank IS-2, to IS znamená Josef Stalin, IS-2 byly vyzbrojeny kanony dokonce ráže 122 mm a těm se říkalo zvěrobí, to znamená, že měli za úkol především zabíjet zvířata, to znamená pantery a tygry. Takže my můžeme říct, že díky tomu, že vojenský historický